Jídlo. Dámy a pánové, já ještě než začnu, tak vám chci ukázat celou večeři. To jsem vám chtěl ukázat, že jsem si udělal takový dobrý chleba. Já vám to tady ukážu. Zdravím vás v mojím Minecraftském světě. A koukejte, co jsem si udělal za jídlo. Tada! Tady to je mé jídlo. Mám tady takový hermelín, na tom takový sýr, který se hrá na tousty. Nějaký máslo, pod tím ještě nějaký emmental. Je to fakt dobrý lidi. Super. Mega jídlo, že jo, mega dobrý. Já se tady zakouznu, otestuju ho. Hm. 8,5 bodů z 10. Děkujeme.